Ahoj, hrasta! Jeden pat je hrozný. Jde, pojď, pojď! Tentokrát je jedno z nejlepších míst. Co? Tentokrát je jedno z nejlepších míst. Fakt, jo. Všude jsem to měl na křivu. Pojď nahoru hlavu, pojď! Těžká pozice. Tome, víš, za středky mě ujdeš, jo? A už musíš pomocat. Můžeš! Pojď nahoru! Ojo! Dobře, Můžeš! Ne, vůbec nevím. Nevadí, pojď! Tak už couvej! Teď musíš couvat už! Tome, ještě couvni teď už! Hraj! Pojď, vem si to šupu! Proti někdo, musíme proti! Můžeš!
Ale vadí, pojď, to přijde. Do školy čítají, tam ty centry nejdou. Pozorujeme si váma. Možná příští rok bys mohl chodit spíš o vápna, jo? Ne, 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 dostaňte. Vystočila dušky. Všichni tam lezete do prdna do toho vápna. Máme výšku ještě větší přehlavu. Zkazili. Skvělou.
Pani, dobře. Ne, už pinču. Hoši, škoda, jeden zaběhnou. Když tam je Duška, musí útočit. Jo, Duško, my s tobou rozeběhnou. Paka, paka, rozebíhá. Dobrá, levo. Můžeš kyně víc zastřelit, můžeš! Tak tam pojď! Pojď ještě pokračuj! Hej, balón! Duško, super balón! Tak vám dám asi půjom těm.
Dobrý tak, dobrý tak! Můžeš! To je zase. Dobře se bělí. Dobře, dobře, ale. Už to super, můžeme. Kdo? Co se návrh jste? Jo, fikem. Jdeme na to!
se faccio. Va bene, va bene, va bene. Tutto è... Dobře. A blízko to vem. Tomíku, pojď někam, nebo se běhnou. Pojď. Davide, bacha na ten proti vítr, co ne, v zádech jim. Aber! Tahej! Kráťa! Nemu to dám. Dobrý balón. A zkus to bedna! Dobře, nevadí. Zvojte ho! Proti!
ficou. Pojď, trstej! Trstej! Pojď! Pojď se a jdeme zpátky, pojď na svý! Šupě, vem si ho, šupě nablíž! Pojď, necháme hrát! Všichni čtyři přijeli, že to je rozehradý. Jo, no. A vole, hráli. Dobře! Vždycky, když někoho pomluvíme, tak tam zadu. Joši, pojďte jeden! Stačí. Abyste vyhráli, musíte dělat tři. Jsem chtěl dát vedle něj, ale ještě to zavřel, tak jsem chtěl mít. Ne, děláte něco jiného, to je ono. Ale jdem dál. Jsi zapomněl všetně. No už teď spíše ty hrají. To je hrát důvoj. Nepomínala, tak to je krásný. My hrajeme zejtra. Skvěle. Jorzy, kurva! Dobrá, pojď a podpořit to ne! My hrajeme, myslím, doma. Myslím, že hrajeme doma. Ještě ne ta půlka. No, ještě jo. Jej, můžeš stát! Až příští rok budeme hrát na velký. Jdem šo! Dobře, dobrý plán! Můj táta nás to trénuje. Když nejsou trénéři, tak trénuje. Dneska teda napsanej, když na druhou půlku ještě, což je lepší, nevím, jestli. No jeden, pojďte hrát s tam hrem! Tak, jak jsi to tady, no, teda. Vedle. Pojď! Jdu to tam! Pojď se dojí vzduché, to je co za... Tak! Nevadí tohle!
Jo, mám, mám tam. Ale řekl jsem pana Féra, že jsem si ho přerušit spolupráci. Jsou jedinej dobrý dodavatel na inovaček, jsem doufám, že mi neřekne zpátky. Že třeba jo, že to půjdu. Oni mi řekli, jako, že do pátku. Jo, já jsem to sám, jo. Provolal na těm jeho Hej! Spíči dostal kopačku do ksichtu. Pocem, Wolfi, Wolfi, pocem. Tak za ním byste, ne? Co neviděl? Wolfi, byste dál, vy tam můžete, i tam je dítek tamhle, ty vole. Vole, hrajte to na iPhone. Vidíš to? Taky, tady to jo.
To ve FIFA už by to byla velká žlutá. O, nevadí, Paťo, nevadí, nevadí. Záda, záda! Prtěl pod tím, ne? Myslím si, že to je fajný. Sám, pojď, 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 tady! Výborně, sudí, výborně. Proti, proti. Kaně, kaně to bekaně. Nová stihle je taky. Můžeš, proti. Je? Je? Jo! Kurva, výborně, Soky! Od sebe. Trénovaný. Jsi trénovaný, od sebe. Na zápěnu si bejt, ale! Sochy, skvělé, skvěle chycený. Počkej, ten tlatek na tý laně taky nemůže projít takhle z ulice. Dragol, 23. Co je? Dragol, 23. Paťas, no. Patrik Havlíček. Přiš to komentovat. Hrazová, jedem! Vím, že hrál za Frýdlan. Posuneme se radě, pojď! Nech ho poplat, nech ho poplat, pojď! Zlomili jsme mu tam klučí to. Skvěle, ano! A co hrajte, kurva? Ne, máš nahoře, jo? Tak, tak, tak. Ale za co chceš dávat kartu, ty vole? Plesko přes zadeček. Na hole bude stavit, kde je stavit. Nic. Maximálně dva, jo? Maximálně dva. Ach, jebej, co se zpíšel. Ano? Soky, teď kurví jsi doprostřed, když jsi sám úplně, víc na střed, jo? No? No? A to máš stejně daleko všude. Ale zachyťte náběh! Stačí jen, když se někdo postaví na pravý vám. Hej! To je karta tohleto! Píči, ty vole! Pojďte se mnát! Pojďte se mnát!
Ty fot mě taky, kurva. Se ti blízká hlava, ne? Ale opatrně, jo. Tak musíš počkat až toho, až zajdeš sluníčko. No, tak musí takový. Tak to dávej. Sám. Pojď, pojď, sám. Výborně, výborně, výborně. Máme. Kráťo, už otoč! Kráťo! Lovze. To je na nich. Zároveň, pojď! Sám, úplně sám, kráťo! Máš klid! Tak, klidu, tak! Ještě když je šupik, tak! Ještě šupik, pojď, zrychlej to! Zrychlej to, pojď! Patroš, otáčí! Záda! Jeden do něj, jeden den! Tam, Rozočí, jak se? 42. už by mohl. Chci taky na mobil. Co já? Že chci taky na mobil. Cože chce? Chci taky na mobil. Ať už to píská. Jo, to by byl všechno. Dej to tam! Uj! Když do půle času mraku, 2 minuty, 3. O vás! Nebude hrát. Dobře. Pojď, tak co, mraku, střídáme? Mraku. Řekni si. Řekni si. Potřebuji vědět od tebe, jestli jo nebo ne. Jo. Střídáme do očí. Když tady na kraj, jo? Tome, na střed. Nebyl připravený. Tam 10, ale 12 jde na plác a... Takže co máš, jo? 3. Červený. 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 Výborně! Sochy, ty je!
Sám, tak dostřeli! Můžem! Taky potřeba! Ty plynu zastasí toho dále! Paťas! Ty vole! Hej, nejsložitější balón, kurva! A dej to zpátky! A Ondra, ty vole, hele! Dobře! Dobře, výborně! Kdy seš se, vole? Super, jo, takhle může být. Pojď do předu, pojď! Na beri! Na beri! Teď balón jeden. Jaký kapitán, jo? To stavka právě. Pokrytý, vole. Jo, zase tam je nápěch, vole, nepokrytý, vole. Jo, zase tam je nápěch, vole, nepokrytý, vole.
Vogliamo la concedi!
Dobře, šupli, dobře. Zase kdyby potom zvětšen, ty vole. Zakočí, dobře, jich zasekneš, ale ještě jednou zakočí, jsou tam byli jeden na jednoho víceméně. Náběhy, náběhy, Světka, Světka! Čas, ty vole. Zdara! Co máte? To je naše vykusává, je to asi vtipné. Uši zpátky! Vole. Pojď do toho vápna! Uši zpátky! Tyjo. Otočíme, otočíme se hrou! Pojď! Máme ještě, ale tak, ano, ano, máme my. Pojď to, Kráťo, hoď to! Pojď to, pojď za něj, Duška, pojď za něj. Skokej! Tomáši! Vára, vára, tyjo, pomalý, pomalý! Vára, vára, vára! Vára, vára, vára! Vára, vára, vára! Hozi, tome! Šupi, dej si to, poli, dej si to! Otočíme, otočíme se, sbíráme to! Já poberte to! Hoď potlak! Ty jo, potlak! Pojďte to využít, pojď! Kráťa nebo Novas, pojď! Sedmdesátá minuta. David,
Nabídka nějaká, pojď! To je na nic tohle. Škoda. Pojď do nohy to dej. Pojď na svý, na svý! Thank you.
Ještě 37 minut. Pojď, první balon, první! A bude to kožná, jo? Jo, bude to stejný. Čistě, čistě! Sebehni levá! Dobře. Dobře, zbyt já. Teď tě to dostávalo. Pojď, kluky! Zaber! A pojďte, zrychlíme to, pojďte, Hrastová, pojďte! Než se srovnaj! Dobrý, jo. Šupliku! Šupliku! Běž hodit out! Paty! Šuplik hodí! Tam jenom není ty zakopy, protože to bude házet. Ale auto! Dova! Dobře, Kráťo! Dobře, rozdej, rozdej! Je to takovou, že nejde nám, no? Ale komu? Čupej! A zjí to pořád, takhle! Ale dělej, že jsem tu. Tam někdo před tou bránou nejde, právě jsem jeden člověk tam byl. To dobře. Sám! Dobrý kopečky. Úplně sám! David, tady může! A zkus! Furt napadejte. Však jim podívejte. Dostáhni ho, dostáhni to. Spalo sám. Pojď, vytáhni se! Pojď! Dávej, pojď! Sochy! Pomalý záda, v klidu, pojď někdo! Jo!
myslíš, ale? Co? Co na moje limone? Ať dáš aspoň jedno. Hory, dobrá žině! Tome! Amora! Pojď! Šrajby! Dopředu! Na dva! Ono super, krásná. Ono to bylo dělo, ty vole. To bylo. Jsem myslel tu na zadní. 4, 4, 2, jo? A jdu pruchyč. Furt dopředu, jo? Furt dopředu. Musím tady dát na riziko. Určitě držáš to. Je to tak, až budeš nás. Až budeme mít mý balon, jo? Pojď, pojď! Dajte je, pojď! Už jednodušší hru úplně! Mám ho! Dobrý balon dáme, přidáme. Výborně. 20 minut, pojďte ho odnesit. Žlutá, Ačka, gol. Kamino, pojď, pojď. 1, 2, 3, morgeny. Paťo, skvělé, výborný balon. To je ono, vole. To je ono. To je ono. Jenom se nebám. Na vás! Vám jste šli s ním po zápase. Nem. To musí vynadat. Tři góly by museli dát. Tak bylo by to remíza. Tady se záběru. Jo, Míšo. Sám. Zkus to. Nevadí. Pojď, ale na svým. Potlak. Dobře, odehraní. Jedeme ještě makáme, chlapci, ale. Tak chvíli si tichlí nicméně. Zakončený, pojď zpátky na svý! Otoč do hry! Hovný lidi, sochy, koukej! Okej, Duša! Ještě do vás, ještě! O, tlak! Nahoře! Tak. Lára! Ještě! Lára! Dobře, prvšíku, dobře. Tady bude veře! Záda, jo? Dobře. Šorzy, hned! Ne. Pojď, muže, až nahoru! Hada! Krásnej dloupáček!
Cíš? Pojď, Cuky, pojď, udělaj ho, pojď! Pojď, Cuky, pojď! Ale jsou to, no. Ale pojďte, dáme tu desítku. Klidně jdu, nebo jako... Pojď si, pojď. Jo. Pojď a dej tam aspoň toho jednoho góla. Kejdič. Kejdič, ano. Až tam půjdeš, kejdič, vole. Až tam půjdeš, tak to tlač dopředu, kejdič. Jo, tlač to dopředu. Jo, do vápna, tlač to tam a střelba. Střelba z dálky prostě. Máš hnáty, jak to, tak to vystřel. Pojď ještě, pojď, potlak, pojď, tak! Zara, Zara! Ne, chyba, srdce nevíš. Znova, znova, Kráďo! Zara! Zara! Pruši, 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 pruši! Zadrž ho, zadrž ho, pruši! Zara, Zara, Zara! První! Předu, jako, jo, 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 jo,
máme! Počkej, pojďte sem! Ameriku! Byli vidět, pojďme! Jdeme, nedebatujeme, jdem! Hlídej to na rychlou rozhledávku! Podívej! Dominiku! Pavlík! Pojď do něj! Pojď! On nespínkej. Vada? Nevadí, ale čo? Pojď Krušíku, tady 12. Ještě se kousneme, pojďme. Nebo 10. Já mám Krušíku, tak tady. Vada, Kruša.
Za Lukáš, hej, Káťo, Káťo! Taky nemusím. Taky nejseš, nemám někde v těchto celého. Pojď, Kráťo, pojď! Kráťo, přijď malu. Dáš mi, jo? Hej, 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 Kráťo, levá ruka s ním. Vicky. Pojď tam ruku. Pojď do míče! Zaj! Tam čumíte. Dobrá myšlenka. Ty vole. Dušo, v klidu, duši. No, duši 16. To udělá kulišácký, vole! Vole se bral balón, vole! Vole, to kurvíš celý zápas, ty vole, tohle je kurva. Pojď! Pojď, ještě to polinej! Už se prob. Joši, štyrka! Tak se pravo, kejdiš! Sledujte to, vápnováte! Přetaženej tady, přetaženej! Ale rampy, rampy tam je ještě! Šouzi! Už je ty vole, zase propadlý toho! Natáčíš to pořádně, Maďar. Ty vole, ten vítr, ty vole, ten je nepříjemný. Já hrozná zahlače. Tak chceš bondu? Ne, nechci. Jo, no, ty vole, to jako když to nakoupneš, vole, no. Ten golman to vůbec nevěděl, co má dělat, co ty čet, ty vole. A ty už se mi teď, ty vole, když jsme tady hráli s dorostem, ty vole, tak taky, ale to jsme dostali takhle z gol, že ty takhle centroval, vole, a stočilo se to do brány. Pojďte ještě, jdem. Ještě se rozeběhněte. Drží. Nevadí. Dobře. Dobře.
nastoupí, hoši, jo? Ať to musíme rozebrat, zase! Dobře, hožo, dobře, pojď, ale potlak, potlak! Hej, hej! Sám, vole! Lobota! Oni proč, ty vole, jdete 5-3 zas, ty vole. Zara, Zara! Nabíhej zase! Ať to tam nepropadává! Proti! Bylo to fakt náhodou? Hurá! Zočí, podívej se na čas, ty vole, zrovnej si hodinky, ty vole. Je 45-30. Ještě, ty vole, ty jsou 45-30.